Čau, tady Fujino zabíjí 10 prasat. Jsme u dlouho očekávaného let's play na hru Medal of Honor Underground. Jebnutý. O filmeček. Victory had been ours, but we would soon fail at the peace that followed. Our leaders appeased the growing evil instead of fighting it, sacrificing our future. We vainly reinforced our borders with concrete while we evacuated our children from the cities. There was something terrible brewing with our old enemy, and no one seemed able to stop it. The world was about to find out what happens when an entire nation is swept by madness. What would you do? Surrender? Collaborate? Or resist? Bonsoir, Manon. I'm sorry to call you over on such short notice, but we have an important new mission. Remember that Danish boy who lives below me? You know, Niels, the one who keeps asking me about the resistance. He's always saying that he wants to join, because his home country is occupied just like France. I didn't think he was serious, but tonight he's brought me a tip that we should definitely take advantage of. Remember how the Nazis took over the Paris Academy of Music and started using it as a makeshift armory? Neil said that they're transferring a whole truckload of ordnance later tonight from there to the Gestapo field office in Dubuisson. He stole a copy of the manifest and showed it to me. The truck will be carrying crates of ammunition, explosives, small arms, and even a few heavy machine guns. Just the kind of supplies we need to restock our weapons cache. I will need you to be my lookout tonight while I hijack the truck. It should be fairly simple since the Germans won't be expecting us. When this is all over, we may have a new member for our little resistance team. As always, if we get separated, head for the catacombs and meet up with the people there. Tell them you're my sister and they will help you. It's getting late. We better move out. Takže hrajeme za ženskou a na nějaký typ nějakého týpka, který chce přidat k resistance, tak na jeho typ budeme v německou zásobu zbraní, která by se měla někam přenést, ukradnem to. French police tax. Milice will be out in force. Pistol a petrol bombs. Dáme za Vinskou, ty. Pak se setkáme pod Eiffelovkou. Oh, nice. Open the garage door and drive into the countryside. Když něco posere, tak běžíme do katakomb. Tak pojďme na to. Fakt, že hrajeme ženskou, ty vole. To je hustý. Drbnutý loading? Oh, fuck je, nix. Bomby. Jak se to mířilo, ty vole? Oh, fuck. Jump. Oh. OK. Takže tímhle mířím, jo? To bude trochu krkolomný, ale... Pojď sem nekře. Fuck je, yeah, nigga. Fuck. Canteen. Vole, tak do řítí tě střelím, vole. Ah! Vystrč růžky, šnečku, šnečku. Už je mrtvej? To jako fuck, jo. Chtěl jsem zmáčknout R jako reload, ale to asi nefunguje, vole.
medpack. First aid kit, jebnutý. Fuck. Normálně slyšel, vole. Přebí. No však poválej se po zemi, kámo. Pistol rounds a přitom prostě vole, on má pušku. Tady žádní negři nejsou? Tady žádní negři nebydlí. To je felovka, hustý. Tam je negr. Kumírnací! A nezgute, já! Ty vole, lehni si na zem, píči. Dechni už, ty vole. Spray and pray, to je moje nový motto. Bum, bum, půl zásobníku. Ty vole, on ještě žije, no už ne. To ovládání je tak funny, že si ho asi nechám, ty vole. Dobrý den, dobrý den. Tam je nějaký Nazi guard. Brother, oh fuck. To je můj kámoš. Soup, nigga. Menu, you came. There isn't much time. Focus and watch your back. Militia are everywhere. Militia are everywhere. Watch your back. Ty vole, on jde se mnou, to je hustý. To v jedničce nebylo, ty brďo. Ty vole, jak mu dal? Drsnej týpos. Šulinku. Tam je další negr. Pojďme Nigas. Nigas in Paris. Ty jo, na ty roky je ta hra fakt hustá. To není možný, tak zdechni. Quickly, Manu. Quickly. Ty vole, jak mu dává, drsný. Takovou dávku do něj vysypal, ty vole. No scope! Dal bych 360, ale to asi nevím. Boom, headshot. Medkit, děkujeme. Shut the fuck up, nigga. Piči, ty vole. To je tak, to je jenom aj quickscoper nějaký z Face Clanu. Hustý, ona otevře dveře. Oh fuck je, kant. La Resistance. Jsou ti negři. Open the doors, niggas. I'm here. Fuck. Ah. Jsou dva dokonce ti negři. Oh, activate the switch to open the... Fuck je, kant. Ah! Tak to je v prdeli. Get to the catacombs. Fuck je. Chudák. Oni věděli, že to ukradneme a čekali tam na nás. To byl určitě ten dvojitý agent. X to continue, ale je to hustá hra, ty vole, hodně dobrý. Uložíme. Jsem dával šipky. F. U. Ne, prd, to dělám blbě. Fu. Save. D. O.
sent. Fuck. Telegram, ty brďo. Ano, slot 1 na memory kartu. Například here, black used. Oh fuck, je kant. Děkujeme, back. Continue, niggas. Dáme si určitě ještě jednu misi, jo. Amongst the dead, if you're reading this. Takže náš plán nevyšel, jak bylo v plánu. Jde po nás gestapo, naše skupina Combat využívala katakomby, aby jsme tam pro transport lidí a supplies, jo. Lidí, věcí, potřeb, všechno možného zbraní. Teď se musíme evakuovat. O, dostanu nějaký detonátory, Sten. A já budu jakože do katakomby vlastně odpalovat, jasný. Oh. Nějaké sfalšované papíry musím získat, ok. Tak jdeme na to. The fight continues. Jaká ptretka. Francouzská bojovna. Ono teda Francouzi jako bojovali, tak no nevím. Jako v zpětným zrcátku tanku, jak se říká. Oh fuck, jaká. A ten Sten? Oh fuck je, yeah, nigga. Jo. Haha, boom headshot. Fuck je, yeah, nigga. Jak on to ani neslyší, jo? Pojď, pojď. No scope! No, on to byl teda quick scope, ale byl. Prej v novým Call of Duty chtějí zakázat quick scoping, ale tak to jako, nevím, jako, že mi ta hra vždycky přišla hlavně o tom, teda, no. Tyba, tady je nějaký negr. Počkej, dám ti dávku. Oh, fuck! Fuck! Pistol round. Nevadí. Tady asi nic. Co jsou lepky? Fakt že jo, ty brďo. To jsou ty francouzský katakomby, ty brďo. Přebijem. Respektive tam půjdu až potom a tady budou nějaký určitě nějaký věc. Oh fuck je. To co je tady? Tyve, to bude, to je bludiště, tyve. Tak to. To mají za sebou všichni. Ale tady jsou nějaký náboje. To se vždycky hodí. Ty na mě nekří. Ten mi dobře dal. Mrtvej seš? Oh fuck je, kant. Tyve, tady aby se člověk ztratil. Přebít. Ok, tak jo, vlez dovnitř. Fuck je. Jsou dvě ty hla... Oh, fuck. Hustý, hustý, to jsem přesně potřeboval. Tady jsou ty papíry. Tak, a teď počkej, tady jsou někde ty cíle. Seal Catacomb entrances, ok. Takže papíry bysme měli, kámo.
Ještě Catacomb Entrances. Otázka je... Možná jsem měl začít možná i hnedka na začátku, já tyhle nevím. Abych jako nekecal. Že jo, šulinku. Oh fuck, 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 fuck. Two entrances left, ok. Tak asi pokračujeme. Někdo běží, ale nevím z který strany. Jo. Tady je. Get no scoped. Ok, tam asi ne. Shit. Možná jsem tu doma přišel, nejsem si jist. Nepřišel. Ok, dva jednou ranou, myslím. Tady asi nic. Kámo, brácho. Nábojů mám dost. Jsou od kule díry. Nebo od dír kulky. Tam jsem byl, dobrý. Tak tady, když jsem taky, to turma jsem přišel, tam někde nahoře, nahoru se dalo někam jít, počkej. Jo, turma. Tady se někdy vyvrátím. Přesně vím, kde jsem, boží. V klidu, v klidu. Vůbec jsem se jako nestrácil. Tak tady jsem chtěl jít nahoru, přesně tak. Tady jsem zastřelil toho jednoho obocesa. Tady to někam asi vede dál. Oh fuck je, yeah, niggas. Pojďte. Pojď. Fuck je. Yeah. Tak, one entrance left. Ok, tak turma bych někde se mohl jako... Jo. Tady odpor, ty vole, no pojď! Jsem tady dobře odpočítal, fuck, odpočíval, ty vole. To jsem posral trošku. Jsem nečekal, že tam bude... Okay. Tak jdeme dál. Třeba nějakou lékárničku, prosím, guys. Guys, please. Canteen, ano. Medicinal canteen. Čekej, jo. Teoreticky to asi jako půjde... Tady někde jako taky asi, no. Ne, tady jsem začínal a tam to teda nejde, takže vlastně musím jít ještě zpátky. Ale mi teče z nosu, tyhle. To je neskutečné. No, hrajeme asi 19 minut, to je ještě dobrý. Na těch 20 nějak. 20 něco. Fakt tu nic není, to je takový divný tady. Asi ne. Tady taky nic není? Není. Ah, fuck, pojď. Tady jsem teda byl. Tak jdeme sem. Tak ještě ty brďo nevím kam dál tady. Kamo brácho. Tady doleva že by? Ne, tady jenom ta lékárnička. Která se mi teda hodila, jo, ale. Můžu bunny hopovat tady ty brďo. Počkej, tady jsem možná nebyl? Ne, tu jsem byl už. Už to je bludiště, vole. To není možný. Tam jsem byl, že jo? Jo, tady jsme to zničili vlastně. Ne, tam jsem sebral ty papíry. Jasně. Fuck. Pokračoval jsem tu dál? Pokračoval. Tak jedině... Se tu teda podívám. Aha, tady se dají dál. Byl jsem tu? Nebyl. Určitě ne, že tady ten nácek.
Get the nose scoped. Na co se kryt? Myslím, že to dostal. Totiž mad quick scoping skills. Piča, když jsem přebíjel. Pojď. Ten nácek tady dobře běhává dokola. Nácku, nácku, vystrč růžky. Ty šulínku. No tak určitě. Se dá tady se běhnout? Nedá, musím to... musím to obejít. Nějakým... Bitch. Šachy, vole. Tady moje borci hrajou šachy. To je hustý. To je výživný. Fuck you, nigga. No, vylez. Fuck je, kant. Piči! Ty vole. Tak teď se o to nějak musím dostat, vole. Vylez. Přesně tak, kámo. To jsem přesně chtěl. Oh, fuck. Kolik jich tam je, ty vole? Ty vole. Ty vole, to nejde, počkej, musím přebít. Chválně si tady lehnu a budu... Ty vole. Musím chytit ten jejich rytmus. Tak. Pojď negře. Jo. Vylez. Musím se tady má někde dostat prostě ven. Se dobře kryješ, kámo. Úplně naprdě ti to. Ok, tady někde... Kurva, byl rychlejší. Eine kleine Amerikana! A to nejsem vlastně tentokrát. Halt! Fuck! Já se musím tady přes ten hřbitov nějak dost... Ty vole, proč přebíjím? Fuck je, nigga. Ohoho! Fuck je! Nasedl jsem do nacistický limuzíny a ujíždím, ty vole. Doufám. Oh yes. Tak se uvidíme u dalšího let's play, díky, že se díváte, napište, jestli vám to líbilo, jestli jo nebo ne, jestli jo, tak napište třeba dvakrát a dejte like a nazdílejte a dejte si odběr, ať vám neuteče žádné drbnuté video, tak zatím čus.